Nazdar, psychopati. A Filipos si opět balí kokainos. Nebo co to je? No, to je travos. Ale lidi, asi jste teda viděli to včerejší video, kdy jsem tam teda dneska dal tréninkový. Je to brutální čurákovina, jo. Ale aspoň lidi vidíte, že to mám u prdele a půjde to někam dopředu, aspoň doufám. Můžeme pak třeba i něco s Filiposem, protože Filipos taky má nějaký tréninkové zkušenosti. Ale myslím si, že to bude zajímavý i pro širokou veřejnost. Budou tam vydat fitka, můžu tam dělat nějakou výživu a tak dále. Momentálně se teda nacházíme tady pod nemocnicí. Na druhé straně je Francois a spol. Víte, a pak jsme se bavili ještě s Filiposem, že Francois za to Vajnos ani nepoděkoval. Ani ten druhý, Martin Batříka. No, ale myslím si, že mě to ani nepřekvapilo. Každopádně, včera jsme byli tady v tom mostě, kde je, já mu říkám, Satan. A lidi jste mi psali, abych to tam prozkoumal. Takže máme baterky. A je možný, že tam i ten Satanos bude. A že to bude celý průchodný až na druhou stranu. Takže hele, uvidíme, co nás čeká, nemine. Je možný, že ten člověk tam třeba bude i nějak ozbrojený, takže nikdy, děti, do takových píčovin, vole, nechoďte. To může jenom psychopat, maximálně Filipos, ale... Jo, asi to nebude na sluneční brýle. Ne, to ne. Ale kde to je ten? To ještě dál? Ten. Nejdřív zkusíme klasicky zatukat. Je tam někdo? Ale není, takže to dej stranou. A tím možná dám obě baterky. Jo, pak když se to takhle dá do strany, jak se to zvětší. Psychopatický brýle si uschovám. Tak, ty já myslím, že tam Filipos vůbec vylize. Je to takový spor. Ty vole, ty jsi dobrý atlet. Uhule. Já si myslím, že Brustos ani Likovi by tam nevylezli. Tak, hele, když tak jim to podrž malinko. Tak. Parádos. A můžeme zkusit třeba tady tu stranu nejdřív. Ještě tak zapni tu druhou baterku. A tady má nějaký jídlo, zbytky. Pomeranče, ale ty pomeranče nejsou až tak jako úplně schnilý. Začínám. Je tady někdo? Takže je možný, že ten člověk tady bude někde vzadu. Hele, tvaroch. Schválně ten tvaroch, do kdy je? Do kdy je? O to mě i zajímalo. 2017. 18.3. No, tak to je malinko. Jo, ale má tady teda tvarohy nebo jogurty nějaký, smetany. Co tady všechno je? Oleje. Teda lidi vidíte, jo, snad jo. Pečivo. Brambory. Brambory. Ale plná igelitka. Belíky. Tady je nějaká, co to je tohle? Vojenská na rybáření. Jo, a to je normálně sada rybářská. Nebo vypadá to, že to v tom bude. Asi. Můžeme se jí klidně podívat. Takže, kdy ten člověk je taky přemysťovač, anebo nevím, kde k tomu přišel. Hele. Normálně pruty rybářský. Jo, takže má určitě třeba nějakou hodnotu. Ale tady jsou další pruty. Je to teda možný, že to je rybář? Fakt nevíme. Můžu si to i koupit. Takže ho nebudeme podezírat z nějakého přemysťování. Což je teda u herců běžný. A mě teda u Vlada. Jo, taky má kolo. Taky je kolo. Vyfouklý. Co je tam? Jak je ten pytel? Tam tady nejdeme mrtvolu, ty lidi, to je jako... On to asi dává do pytlu, ten bordel. Asi jo. Ne, to tam je. Tak se fajn podívej. Tohle. Jdeš to? No. Udělit nějaký. A v tom?
to nějaký hadry. Aha, oblečení. Jinak tady je docela jakoby teplo. To je... Dobrý, tak tady to asi tu stranu. Půjdeme na tu druhou. Počkej, Filipus půjde první. Za prvé má světlo, za druhý ho necháme, kdyby něco, a je teda první na řadě. Boty, pro Monču. A jo? Ty jsi zrovna vzpomněl na Monču. No my víme, že Filipus, ale mrkev tady ještě. Mrkev, Filipus s ním měl trošičku pletky. Jo, nebyl tam úplná soulož, ale byla tam líbačka. Kdy tím jedním zubem mu čukala o jeho zuby. Jo, počkej, je to tady docela, abych nešlap někde vedle. Tady nějaká voda, že ten člověk si asi tady i měl ruce. Hele, jídlo, másla, rejže. Tady jsou moje sousto vajíčka. Tam jsou i vajíčka. Mm-hmm. Tam jsou mají vajíčka lidi. Takže ten člověk tady je docela zásobený, hele. Kastroly. No, tady je asi teda spacák. Jo, teď už asi jsme v jeho loži, ale ono to vede tam dál dozadu. Takže tam to, dám to ještě prozkoumat, co je tady vpravo. Hele, vody. Tady jsou nějaký ty čepice. Ačkej, snad to teda vidíte. Pozor na hlavu, koukám, je tady dost teda ten tunílek úzkej. Co to je? Benzínus, prínos. Aha, zapalovače. Hele, i chleba tady je. Bych si zavolal, no. Plnič? No. Hele, tady má nějaký vitamíny. Prášky. Les tam klidně. Říkám, je možný, že to... Koho? Hodiny. Máte i rádio. Jo, hodiny. Tyjo, tady má, no má to nařáchlý. Hele, má tady, no má baterku, počkej. Hele, máme další baterku, tak svítí ještě touhletou. On si tady normálně svítí baterkou a tady má další, ty vlastně takhle svítíš, počkej. Ježiši. To tady prostorově je fakt malinký. Další hodiny, zapalovače, tady má mrak zapalovačů. Tady má... Tady má ještě normálně nějaký tabák, nebo co to je. Takže to... Je docela zajímavý, že to je má takhle zásobený. Hele, dáme tady pravou stranu, tady má další postel. Ty má vařič, další postel, lidi. A má to i docela povlíklý čistě, hele, sleduj to. No. To není jako majsno rozpochcaný, posraný, jo, je to normálně povlíklý. Ty má vařič. Vařič. Vařiček tady má normálně, fakt to tady má jídlo. Říkám, on tady údajně bydlí asi 15 let, nebo nevím, bydlí nebo bydlel. Těžko říct, jo, kam se poděl. Včera tady taky nebyl. No, tam další pánvička. Hele, nože. To je to právě, lidi, co říkám. Hlavně teda děti, pokud někam byste lezli, tak sledujte. Takovýhle kinžál. Jo, hele, počkej, je to takhle. Obrovitánský. A ten člověk, pokud by tady cítil, že je v nebezpečí, no, tak je možný, a pokud bude ještě pod vlivem čehokoliv, že to použije. Že opakuju, děti, nikam do takových píčovin nechoďte. Tak posvíť, jo, jdeme dál, jdeme dál. Tyjo, to je fakt normálně tunel, jak kdyby jsme byli někde pod zemí. Ale tady posvíť, co je vpravo. To jsou nějaký tašky. Co v tom je? Čekaj, já se tady mrknu, tak do toho. Ale zase oblečení. Oblečení. Ponožky. Chtěl bruslost ponožky. Tak teď se tady normálně staví a domluví se tady se satanem, ale pokud teda nějak se tady vyskytne. Zase plno oblečení ho. Fakt to tady má nasyslený. No a vede to dál, lidi. Vede to dál. Opět. A tady čím dál je větší vedro. Ale jdeme dál toho tunelu. Nějaká taška. Jo, tady jsou deštníky vlevo na zemi. Hele, tři deštníky. Je to zásobený. Co tady to za tyčky? Pruty, pruty. Hele, je to vášnivý rybář. Tam má i holinky, koukám. Tak pozor, tady je sloup. Tak počkej, na měď. Dál, co je tady dál? Fakt to tady má nasyslený. Prkínko, nějaký dřevěný nádobí.
A jinak tady asi teďko, já nevím, kolik tady může být stupňů, ale či je země jak... Ale jdeme dál, klidně to zkusíme projít. Protože je možný, že v těch útrobách, jak tady musíme jít ve dřepu, jo. Takže, dneska jsem ještě cvičil nohy, dělal jsem takový kejkle. Aha, je tam? Je tam, ne? Tam někdo je, ty vole, není? Není to hlava, tamhle to? V těch peřinách. No běž tam ještě. No takže tady je další noc, ta hárna. Fakt to tady je trošičku psycho, jo? Myslím si, člověk, kdyby tady byl sám, tak... Toto tam nemůžeš ukázat, vole. Co? Toto tam nemůžeš ukázat. Co tady je? Co to je? Jo, on tady má... sprostý obrázky. Jo, takže to nechci ukazovat, jsou dost teda sprostý. Počkej, dáme nějaký méně sprostej. Ty nahoře jsou... Ne, to zase, počkej, to by zase jako ne. Že tam byl... Hele, jsou tady prostě obrázky nahatých slečen, ale mají v sobě různé nástroje, penisy, jo, takže to tady nebudu zabírat. Jo, a je tady teda další peřina. Další peřina. Fuj, a ta docela smrdí. Ale jako něco mě šlo, jsem vdech, takový divný, nevím, co to je. Fuj. No, mám takový pachuť teď v hubě. Takže ty hadry tady můžou být doví jak dlouho. Fuj. Tady je nějaký, no už to je bordelo. A je to takový i zaprášený. Ty nemáš takovou v hubě to? Víš? Kyselo v hubě. Takže doufám, že tady nebude rozložený nějaký maso. Třeba lidský to by bylo docela brutální. Tak jdeme dál. Fakt, že lidi to vede úplně... Tady bys narval 4 městečka a... No. A tam je další. A tam už koukám světlo vzadu. Jinak teda žádný srance, žádný... Tady nevidím hovna. Jo, takže hele, bej tady... Herci, tak by to tady bylo zasraní. A nesvítí tam vzadu jako... nebo svítí. Jako světlo už je vzadu, viď? Běž. Tady to je úplně uzulinký. Takže to je úplně fakt jako... Až tady musím tu kameru. A třeba takhle zabere i zdi, aby viděli, jak ten tunel je velký. Tak to zabere třeba do dálky, jestli to bude trošičku vidět. No, tady je teda prázdno, jdeme. Já musím teda to světlo jako hlídat, aby něco vůbec lidi viděli. Pozor, sloup. Ale asi, samozřejmě svítit jakoby no, tak. Hele, tam je východ. Máme východ. Nějaký kabel. Aha, takže tam na druhé straně. Nevím teda, jestli se půjde dát vylíst. A opět. Postel. No tak klidně běž první, ať teda... Kdyby něco, to odsereš, klasicky. Ty vole, už jsem se pračil do palice. Kurva drát. Ale opět hadry. Další támence pelech, zasvítám ještě dozadu. Další pelech, lidi. Jo, a jsme vlastně na druhé straně. Je to docela mrtka vysoký, vole. Co? Ale mrtka vysoký. Ne, ale podrž to. Já to teda prubnu. Protože se normálně... Ale... Jo, počkej, já ti to ale podáš, ne? Jo, to mě podáš asi. Co? Ty jsi stejl. Že to skočím, nebo co? Ale nevím. Jak se takový tady zahák. Je to teda fakt výška, chceš to být zpátky? Jo, bych to radši risknul. Dobrý, hele, vedeme. Počkej. Já jsem musím tady, hele. No, to je tady tak vysoký a tam ne. Takže tam je to blízko u toho. Tak jsem totálně zasadný. No, takže už mi tam je dost. Projdeme to ještě v rychlosti.
Ale tady jsou vajnosy, nebo... Jo, tak sviť. Ale opakuju lidi, nikdo do takových věcí nechoďte, nebo věcí, takových píčovin. Jinak ještě by nestála řeč, opět mě volala Bohunka. A zeptáme se Filipose, který v tom je dost zběhlej, co si myslí, že chtěla. Přesně. Jseš na dobrý cestě, no? Tak, jasně. Že chtějí v pátek, abych je odvést do Hermaňáku. Je to klasický kolotoč, furt dokola. Poberou, 5, 6, 7 dní tam jsou. Užívaj, chlastaj. Válej se a pak opět živořej. A Bohunka pak opět dostává peníze. Papuče, kdy z ulice absolutně nemají zájem se dostat, protože jim to plně vyhovuje. Takže, jako všem ostatním hercům, že jo. Ptali jsme se, jo, a tady to je takový hnusný. Fuj. Tak teď budeme mít mluvit. Jste si víří i ten prach? Jako nechápu, proč tady je tolik pelechů, tady muselo být tolik lidí v minulosti. Bůh ses? No, já taky. Jo, ty píču, já taky. Kurva, jsem se ti smál. Je to teda masakrojní, vole. Posilovna na nohy, vole. Víď? To jdeš takový kačáky. Celou dobu, ale pavučina, obrovská. Je tam křižák, pavouk. Tak pojď, běž. No ale už jsme zase tady v té části. V tom bordelosu. Ale určitě bych se sem třeba ještě vrátil. A zajímá mě ten člověk, jestli... Ale jestli je vůbec naživu, jo. Tady se mohlo udát, nebo jemu cokoliv. Ten tvaroh, teda říkám, je z března. Jo. Takže až by ho třeba našel někde prošlej, tak dobrý, ale... Už, po druhý do palice, vole. Jo. Ale jsme tady. Takže výborný. Počkej, já teda... A tady tu baterku mu tady nech. Počkej, tak. Hele, takže les. Nejdřív les teda asi. Počkej, jak to polož, no. Ty vás mě doma teče, ty vole. Na brutálně. Čekat. To na mě. Hele, takže zase mu to zaděláme. Chuj. Ale jsme totálně zasraný, sledujte. Pavoučí nos. Hnusná. Zastanej, špinavej, hadry. Jdem. Ale fakt to byla totální sauna. Fuj. No, takže, co říct závěrem? Závěrem říct... Tak ještě jednou sledujte. Takže my jsme to prolezli až úplně dozadu. Což může být kolik metrů? Tak pade? Dejme tomu 40-50. Jo, no se mi jste viděli, já teda nevím co, až jste tak viděli. Myslím si, že teda lepší každopádně než včera. Myslím si dát psychopatický brýle. Ale bylo tam. Raz, dva, tři, čtyři asi plechy. Pak ještě jeden teda zádu. Naschromážděno všechno možný a nemožný. Ale kde je tento satán? Těžko říct. A jinak teda mám ještě další typos. Jsou to takový jako kanály. Mě teda včera jedna kámoška sdělila, že vlastně šla večer v tom těch kanálů a najednou vyskočil herec. Neznámý herec.
a nějak se začal upravovat, že z ní úplně hrklo. Jo, takže hele, klidně se tam můžeme taky podívat, kdo tam je, nebo kolik jich tam je. Takže to je asi všechno k dnešnímu videosáku. Jinak teda ještě herci ve Starém městečku jim dáme trošičku oraz, takzvanou pauzičku, jo, kdy tam teda, já nevím, se vydám, nevím kdy přesně, chtěl jsem o víkendu, ale v sobotu, lidi, točím hororovou pohádku, jak jsem to říkal, ty vole, Utrutnova. Utrutnova, no. Utrutnova, ty vole, Utrutnova něco, kurňa, ale je to náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. A kousek od Trutnova. S Pardubicem koukali to asi 67 km, takže pokud někdo ví, kde to je, budu tam zhruba v 11:30 na náměstí. A bude tam nějaký psychouš a bude chtít třeba fotos a pokecat a plagatos. Ty vole, jak se to jmenovalo? Já jsem to říkal, víš? Já vím, jak se to jmenovalo. Ty jsi nějaká říkal, že budeš točit tu pohádku. No. Ale teď mě úplně vypadla, nevím, to asi nějaký malý městečko. Pak teda ještě bude jeden den natáčecí, nebo teda pro mě. No a uvidíme, co to bude. Jo, já už teda malinko vím. A pokud se to povede, tak to bude na Záchlí a má to být nějakým tom festivalu amatérským. Khan! Ne, nevím, jak se to jmenuje. Jo, jinak teda ještě k tomu městečku jsem to nedopověděl. Říkám, dám jim teda pauzos. Jo, jinak lidi furt píšete. Chceme provést homeless safari. Takže teď to říkám malinko, dávám pauzos, aby se jim takzvaně utíply kohoutky a ono třeba po týdnu tam budou takový zvraty a takový změny. Že jo, Meissner, Libor, to je neustálá nenávist. Pak tam je samozřejmě Vikingos, Sandokanos a další lidi. Takže hele, tam se může stát úplně všechno. Úplně všechno. No a na závěr řekne něco Filipus. A tak jako říkám, nikdy nechoďte tam, jako, kde chodíme my, protože... Tak, přesně. Je tam fakt hodně nožů, to jsem tam viděl a nejenom on má nože, ale... Všichni většinou. A v městečku prostě všichni... Ale my ten stejně nož potřebujou, i když se něco kráje, takže nože mají furt. Můžou být pod vlivem všeho možného a nemožného. Opuštěné budovy, skvoty, stany, podmosty, lidi, děti hlavně. V žádném případě... A... Klasicky? Raz, dva, tři!